Mně není vlastní vnucovat někomu svoje názory na cokoliv. Já si myslím, že je naprosto klíčové, abychom, obzvlášť v dnešní době, kdy jsme neustále zahlcováni informacemi, abychom si uměli vytvářet svůj vlastní názor sami za sebe a abychom se stále zdokonalovali v kritickém myšlení. Vy se teď můžete bezvadně potrénovat ve vašem kritickém úsudku a můžete zkusit vybrat ta nejzásadnější díla, která podle vás vznikla v české kultuře za posledních 100 let. Zapojte se do vltavského kánonu 100 a hlasujte na webu vltava.rozhlas.cz.